Ale jo, no, jsme takový nechtěný. Taky youtuberka. Ahoj, já jsem Kevin a jsem youtuber. Ahoj, já jsem Šipoholik Nikol a natáčím na YouTube. Ahoj, já jsem Pedro a jsem youtuber. My jsme Lucka a Nikol a jsme youtuberi. Já jsem Gabča a jsem youtuberka. Ale nejde to takhle shrnout jenom do jednoho slova nebo do jedné věty. Tenhle dokument sleduje životy nás všech po jeden rok. A co všechno se za ten celý rok může změnit? Tenhle dokument pomůže i třeba rodičům od našich diváků. Protože na svůj kanál nechci dávat videa, kde jsem smutná. Ale malej Pedro byl třikrát normálně v narkóze. Je to prostě pohled do soukromí tak, jak to vypadá mimo tu kameru. Na YouTube je lidí jako já strašně moc. Takže bych to asi chtěla trošičku rozvést. Yeah, if it, if it, if it.